ani nevím, zda jsem víc Moravanem či Slovákem. Naše rodina nepatřila mezi vyslovené chudáky, otec pracoval jako pošťák, státní zaměstnanec pod penzí, ale žili jsme obklopeni chudými lidmi. Však jsem o tom taky napsal částečně autobiografickou knížku Marxova ulice, slovensky vyšla roku 1957, česky o rok později. Do češtiny jsem ji přeložil dokonce já sám. Je to moje nejoblíbenější dílo, i když kritikou příliš přijato nebylo. Mňačko okupáciu Sovětom nikdy neodpustil. Na jedné straně nenáviděl představitelů Kremla, na druhé straně mal rád bežných Rusů, kteří za nič nemohli. Museli držet krok a ústa. Z mnohých stránok je to vynikající národ. Jsou hlboko ľudský, jsou hlboko smutní, jsou hlboko nešťastní. Padlo, že jsme si jeho. Ľudia toho soudání. Jestli ho autoritě, jestli ti soudání. Máte autoritě, najde paňa? Dobře. 5. mája, keď jsme už postupovali s našou armádou, jsem byl v pouličných bojoch raněný. Na město oslavování a vítězstva jsem ležel polomrtvý v špitáli a mohl jsem iba přemýšlet, co so mnou bude.